uměleckou vedoucí je paní Rita Kleiman. A můžete se těšit na nasledující program v rámci Mezinárodního festivalu Metamorfozy v zamku Mládežnický orchestr z Izraele a zahraje jako první skladbu San Luis Blues a Hände. Bude nasledovat Take the A Train Billy Stroner. Jako další skladbu ještě Try to with me Emil Hradec, od Emila Hradeckého. A dále bude nasledovat Drum Boogie a Wach. A další již oznámíme po následujících skladbech. Tak nyní již Youth Orchestra of Jerusalem Education Authority, Kleiman Band a váš potlesk. Jako další skladba se připravuje Take the A Train Billy Stroner. Thank you.
připomínáme, že tento koncert se koná v rámci Mezinárodního festivalu Metamorfózy zamku, který pořádá Nadační fond Mezinárodní fórum mládeže. A nyní vystupuje mládežnický orchestr města Jeruzalém Climen Band a jako další skladbu se představí Try It With Me od Emila Hradeckého. Thank you.
Jonathan Franz. Yes, orchestra. Jonathan Friedman. Tony Rottenberg. Ray Fassman. Danila, Danila, Andriusha Danila. Спасибо. Tolik Youth Orchestra of Jerusalem Education Authority, Lyman Band. A můžete se těšit na další skladbu Drum Boogie a Jenny Krupa. Thank you.